Dobrý den, milí diváci. Začíná týdeník z Uherského Brodu. Základní škola na Mariánském náměstí se dočká nového hřiště. Víceúčelové sportoviště má mít tribuny, hrací plochy a nebude chybět ani kolotoč a lanová pyramida. Hřiště základní školy na Mariánském náměstí je v nevyhovujícím stavu. Proto se rada města rozhodla pro investici, která se bude týkat vybudování nového venkovního areálu. Ten bude sloužit nejen žákům školy, ale také široké veřejnosti. Rozpočtované náklady byly více jak 15,5 milionů korun, všem po vysoutěžení na 89% se srazily na 13,5 milionů korun. Realizace teda bude probíhat ve dvou letech. První etapa v roce 2018 v rozsahu asi 7,4 milionů korun a druhá etapa v roce 2019 v rozsahu 6,1 milionů korun. Součástí areálu bude víceúčelové sportoviště s umělým povrchem pro míčové hry a rozběhová dráha s doskočištěm. Část hřiště budou lemovat tribuny a celá plocha bude zajištěna odvodňovacím systémem. Součástí toho objektu základní školy je i družina, takže asi na 5 stanovištích budou rozmístěny zajímavé hrací prvky právě pro děti z prvního stupně, které chodí do družiny. Bude to něco jako horolezecký balván, kreslící tabule, souprava se skluzavkou, kolotoč, houpačka, lanová velká pyramida. Dětské hřiště je stěžejním prvkem druhé etapy. V závěrečné fázi proběhnou terénní a sadové úpravy. Opravy začnou během prázdnin. Další v pořadí bude opotřebované sportoviště základní školy pod Vinohrady. Ve městě začalo tradiční jarní blokové čištění. Po zimě je potřeba dát silnice do pořádku. Údržba potrvá až do 25. dubna. Na uherskobrodských komunikacích probíhá jarní úklid. Po zimě je potřeba odstranit nečistoty a listí. V období blokového čištění musí být řidiči pozorní a respektovat značky, které o údržbě informují. Čištění je financováno z provozních prostředků technických služeb. Jsme příspěvkovou organizací města, takže v konečném důsledku tady toto financuje město Uherský Brod. Předpokládané náklady na letní údržbu se pohybují kolem 2 milionů korun. Čištění silnic se týká nejen Uherského Brodu, ale i městských částí. Lidé musí být obezřetní a sledovat značky. Špatně zaparkovaná auta brání v úklidu. Majiteli vozidla hrozí pokuta nebo odtah automobilu. Nejintenzivněji čistíme v centru města, kdy se údržba provádí jednou měsíčně. V běžných částech se provádí údržba 4x ročně, a to 2x na jaro, 2x na podzim. Do 12. dubna probíhá každodenní čištění. Termíny a konkrétní lokality jsou k dispozici na stránkách města nebo technických služeb. Začalo to obyčejným staveništěm a skončilo významným archeologickým nalezištěm. Tým ze Slováckého muzea prozkoumal požárem zachovalý suterén středověkého domu. Archeologové objevili během záchranného výzkumu v Hradišťské ulici 5 pozůstatků středověkých domů. Díky nedávnému požáru se na místě dochoval suterén ze 14. století, včetně unikátního dobového vybavení. Jsou tady veliké nádoby, takzvané zásobnice, do kterých se třeba mohlo dávat obilí nebo větší množství tekutin, ale máme tady i vlastně takovou menší poličku, evidentně možná nějakou přípravnu nebo nějaké skladovací místo, kde jsou i menší nádoby, třeba džbán na vodu nebo na víno. Kromě desítek keramických nádob se podařilo objevit i mince, nožík, džbán zdobený motivem grifa či hlavičku keramické panenky s takzvaným kruselerem. Parcela je unikátní, nebyla zničena novověkými zástavbami a zůstala zakonzervována v původním stavu. Na tom potom stál dům, který pamatuju tu pohřební službu bývalou. A to byl taky krásný starý dům a je škoda, že ten vlastně je zdevastovaný a už tu není. Ten byl opravdu nádherný, ve vnitřku jsme sami na něho nahlíželi, jaké tam byly krásné klemby, jak to, byl ten dům prostě pěknýho škoda. Práce archeologů už skončila, metličky vystřídají bagry a na staveniště nastoupí dělníci. Nalezené předměty se přesunou do laboratoře Slováckého muzea v Uherském Hradišti, kde je následně zrekonstruují. Slzy štěstí i neúspěchu. Tak vypadalo republikové finále mladších žáků základních škol ve florbale. Třídenní klání vyneslo uherskobrodským sportovcům stříbro.
Páteční dopoledne v Uherském Brodě patřilo florbalistkám. Ty se utkali v republikovém finále mladších žáků, které pořádala základní škola pod Vinohrady spolu s městem Uherský Brod. Dostat se na takové republikové finále je celkem dost složitá záležitost. Ty týmy musí projít sítem okrskových, okresních, krajských kol a kvalifikací a do tohoto finále se dostane pouze 6 nejlepších týmů z více jak zhruba 2000 týmů, které tuhle soutěž hrály v těchto kategoriích. Jakožto pořadatelé měli Broďané jistou účast a mohli tak změřit síly s nejlepšími týmy z celé republiky. Páteční finále uzavřeli děvčata z Mladé Boleslavy a Opavy. Naše děvčata, která s nima byly v skupině, v podstatě byly jenom gól od postupu do semifinále, čili se jim nepodařilo postoupit do semifinále, skončili na konečném 5. místě, ale vynahradili to naši chlapci, kteří v turnaji skončili na 2. místě za Libercem. O předání věcných cen se postaral starosta města Patrik Kunčár. Zlato nakonec získala šestka Mladá Boleslav, především díky povedenému nájezdu Veroniky Kolářové. Už jsme trošku ztráceli naděje, ale pak jsme to nakonec dorovnali a ten nájezd byl fakt super. Přestože děvčata ze základní školy pod Vinohrady nezískala medaily, patří uherskobrodští sportovci mezi ty nejlepší florbalisty. V letech 2014 až 2018 získali 5x zlato a 1x stříbro. Jak vidí zemi ti nejmenší a co pro ně znamená? Stovky dětí se zúčastnily mezinárodní literární a výtvarné soutěže v rámci oslav Dne země, aby vyjádřili svůj vztah k přírodě. Vyhlášení výsledků výtvarné soutěže s podtitulem Země očima dětí a fantazie proběhlo v úterý 10. dubna v prostorách Uherskobrodského domu kultury. Oceněni byli také soutěžící z literární sekce s názvem Nasloucháme naší zemi. Záběr té soutěže je opravdu široký, je to pro děti od 5 let až vlastně do 15. Jedna ta kategorie je zaměřená na základní školy a potom je to na základní umělecké školy. Dvě čtyřčlenné poroty měly opravdu nelehký úkol. V letošním již třetím ročníku se sešlo celkem 31 literárních prací a 427 výtvarných děl. Hodnotili jsme to, co se na těch školách dělá málo. To znamená, pokud se tam objevila grafika, keramika nebo prostorové práce, které jsou atypické pro daný typ školy, tak to mělo vždycky takovou, jakože trošku větší hodnotu. Děti hledali inspiraci kolem sebe, stejně jako Šárka Zálešáková, která má ze zvířecí říše nejraději kočky. Za stvárnění získala třetí místo v kategorii základní škol. Je to namalované tuží a temperama. O hudební doprovod se postarali kytaristé z Uherskobrodského domu dětí a mládeže. Cílem soutěže je motivace dětí a rozvoj jejich dovedností. Výstava vítězných prací potrvá v předsálí Domu kultury do 22. dubna. Grilované stejky, dámy v kostýmech, westernová show a živá hudba. Uherský Brod čeká premiérový gastrofestival v americkém stylu. Uherský Brod oslaví příchod jara prvním ročníkem gastrofestivalu. Na grilu budou připraveny různé druhy masa od stejků po mořské plody. Příznivci vegetariánské stravy nemusí věšet hlavu. V nabídce bude také exotické ovoce a sladké pokrmy. Gastrofesty jsou obecně poměrně populární. Lidé mají rádi jídlo, mají rádi dobré pití, takže z toho důvodu gastrofestival. Milovníci extrémních kulinářských zážitků mohou dokonce ochutnat hmyzí delikatesy. Nabídku chutí a vůní doplní také kavárna, pivovar a široká paleta vín. Zajímavosti budou taky pravá, speciálně na tuto akci dovezená americká lahvová piva. No a nebude to jenom o tomto kulinářském show, ale celé toto gastro pojídání bude doprovázet široký a bohatý kulturní program. Bude zde ukázka kucharské show známé herečky Markéty Hrubešové. Návštěvníky dále čeká drezura koní, pistolnice a taneční vystoupení. Ve stejný den se na ulici Vazová koná také Den země. Proto město zajistilo vláček, který zájemce dopraví z jedné akce na druhou. Premiéra gastrofestu začne v sobotu 21. dubna v 10 hodin nad muzeem. Týdeník z Uherského Brodu je u konce. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se budu těšit zase příště.